spát a co si mě chce vzít? Svatba? To bych ho radši někomu přiblafnul. A když už jsme u kuřby, Mervine, kde mám snídani? Už se nese, Ede. Voilà. Co je to za blití ptáku? Palačinka, Edy. Ty máš nejradši. Ty jsi chtěl teplou? Já ti dám teplou, debile! Já ti ukážu, že je tu teplej! Ty!